Dobrý den! Dnes si ukážeme základní práci se spediční databankou Komár. Jako první se podíváme na zadávání přeprav. V hlavní nabídce zvolíme políčko Zadání, Přepravy a dostaneme se do okna, kde můžeme zadat přepravu, případně upravit již vytvořenou. Pokud chceme vytvořit novou nabídku přepravy, tak si klikneme na Vytvořit novou nabídku a vepíšeme požadované údaje. Je zde políčko Odkud a kam, kde zadáváme místa ve tvaru MPZ, PSČ, město. Můžeme vybrat z našeptávače, případně napsat ručně. Další políčka jsou zaškrtávací a představují nápravu N, soupravu S a jiné J. Pokud zadáte nápravu nebo soupravu, tak se vám předvyplní údaje L, délka nákladu v metrech, M, hmotnost nákladu v tunách a druh. Tyto údaje lze i upravit ručně. Dále zde máme datum zadání, položku k informaci o ceně, množství palet a podobně. Například, odkud si napíšeme CZ, 53002, Pardubice. Kam zadáme například CZ, 18000, Praha. Označíme nápravu a vidíme, že se parametry délky a hmotnosti nákladu sami předvyplnily. Zbývá už jen zadat druh a datum a máme hotovo. Pokud chci editovat více parametrů, tak na řádku nabídky vidíme tlačítko Upravit. Po rozkliknutí můžeme editovat libovolná pole, která jsou potřeba, nebo parametry, které lze zadat pouze v tomto detailu. Například poznámka, kterou uvidí všichni uživatelé databanky, nebo neveřejnou poznámku, do které si můžeme zadat interní informace pouze pro vás. Je důležité si vždy zkontrolovat, že máme řádek uložený. Při úpravě vidíme tlačítko Uložit a při rychlém vytváření uloženou nabídku poznáme tak, že vlevo na řádku nebude oranžově svítit ikona ukládání. Rozpracované nabídky se při kliknutí jinam sami ukládají, takže není potřeba tuto ikonu použít po každé změně. Další ikonkou je smazání, které nám označenou nabídku smaže po potvrzení v dialogovém okně. Poslední ikonkou je tlačítko Kopírovat, které skopíruje označený řádek a vytvoří novou nabídku se stejnými parametry, kde si můžete například upravit pouze jinou destinaci nebo jiné parametry bez toho, aniž byste museli psát vše znovu. V tabulce již vytvořených přeprav funguje filtrování, díky kterému můžete filtrovat ve vašich nabídkách. Pokud například do řádku Odkud zadáme Praha, tak se nám zobrazí veškeré zadané nabídky, které tomu vyhovují. Poté, co najdeme, co potřebujeme a chceme zobrazit opět všechny nabídky, nesmíme zapomenout kliknout na tlačítko Vyčistit filtr. Vpravo u řádku nabídky je ještě jedna důležitá kolonka, která označuje důvod nezveřejnění. Pokud je zde červené varování, tak mějte na paměti, že vaši nabídku ostatní uživatelé neuvidí. Vždy je zde napsáno, z jakého důvodu nabídka není zveřejněná, aby bylo možné nabídku upravit tak, aby byla bez chyb. To je pro dnešní video vše a příště si ukážeme, jak pracovat s přizpůsobením zobrazení vlastních nabídek a složitějším filtrováním.